Ya ves, ya ves. Ježiš, ty jsi mocná. Míšo, kurva. Jakože profík, hele. A co dál, ty? Jo, kočka, seš kočka, seš kočka. Kdo nemyslí na jídlo, prosím vás? Přiznejte se, fakt. Do píči. Ten byl dobrý. Tak jako tam máš, no. Když to nevím, máte si, já to uděláme z toho, co vydávám.
No, we don't want to meet you. Please, just get it from the side. Yeah. To taky vytříhnem. Já už vím, co jsem dělal v době. Všechno. Víceméně, no. Jo! A ty jako jiný tam nebude. Au. Neválej se po tý zemi, tak... Odpusti ta sprostá slůvka. To bude pípání. To bude rozdavit. Jo. Šitmus. To vám nepomůže, holky. To je moc. Stačí. Děláme z toho komický záznam. Nebreč, to bude dobrý. Tak to sežral pes tohle. Nikam je to spadlo. Už to loví. A má to. Copak já to vím? Já mám.
Do píči, ty píčo, nevím, mám slušku. Ty zprosťáku. Nesvědčuji, když to je. Jo! Dobrý den.